Tak, čau všichni. Tak tady zdravím objednatele tady tohoto stroje Škoda Yeti 1.4 TSI. Máme tady dneska edici Monte Carlo, kterou jsme teďka aktuálně dovezli. Jak vidíte, tak nám počasí vyšlo jako tak na knop. Tady z té edice Monte Carlo, teda, co bych tady takhle mohl zmínit, jsou tady tyhle ty epesní sedáky, dvoubarevný, v podstatě prošívání i v té zadní části, což je super. Tady tenhle ten krásný dekor, což je taky úplně super. Takhle trošku lomený volant, což je taky hrozně super. A šestí kvalt, potom v podstatě vytápěný sedačky, dvoudýnový rádio, všechno v elektrice, zrcátka na sklápění, vnějších zpětných zrcátek a tak dál. Edice Monte Carlo here, plaketka. K tomu teda originál hliníkový kola, k tomu parkovací systém, logicky, k tomu tažný, vypadá, že to ani jako nějak extra moc se nikdo nepoužíval. Uvidíme hnedka, žádná hrůza. Tažný teďka nevím, na kolik to má kilo, já se potom do technického průkazu. K tomu jsme tady vyhandlovali zákazníkovi ještě tady v těch epesních škodováckých obalech zimačky, teďka aktuálně na zimu, které jsou fakt pěkný. A tak teda Škoda Yeti, dvoukolka, edice Monte Carlo, aktuálně teďka dovezená. K tomu servisní knížka, spousta faktur od různých oprav, k tomu dva klíčky. Vypadá to velice pěkně a já se teda tam v rychlosti asi možná dostanu, nebo ještě jsem dneska úplně hotovej tady z té cesty. A ukážu akorát v rychlosti teda loketka, sedačky, ESPčko, protiprokluzi, palubák, maxi dotka, dešťovej senzor, vnější samostmívák, loketka s úložným prostorem, dokonce nastavitelná i výškově sedačka u spolujezdce. Teďka tady binec, ale prostě to je velice pěkná jetina, jakmile se to vyčistí, tak to bude superový. Myslím si, že pro našeho zákazníka zase auto z programu Auto na objednávku splněný na snad 200%, ten požadavek byl prostě jako dobrou jetinu, dobrá jetina, a dobrá jetina je sakra Monte Carlo edice, jo. To vypadá úplně skvěle, když se na to podíváte. Takže to je tady tohleto, další auto z programu Auto na objednávku, a zítra nebo možná v pondělí vám ukážu další auto z programu Auto na objednávku, což bude tenhle ten Ford Focus. Takhle to vypadá, to už je to s tím druhým čumákem s lepšíma světlem oproti těm hnusným kulatým světlům. Vypadá to nádherně a myslím si, že Monte Carlo může být. To je auto, který bych možná i jako já sám tady takhle nechal v rodině. Takhle tím čau a díky moc za zhlédnutí a uvidíme se zase někdy jindy. Jo? Napište do komentu, jak se vám Yeti v edici Monte Carlo líbí. Aspoň taky hodnocení, jak ve škole 1 z 10, kde 1 je prostě super a 10 je to nejhorší auto na světě. Díky moc za nějakou interakci, mějte se krásně a já se jdu doléčit ještě. Čauky.